Dobrý den, máme pro vás v nabídce pozemek, na kterém byste mohli realizovat svůj podnikatelský záměr. Na parcele o výměře 1856 m čtverečných stojí aktuálně stavba rodinného domu, dále hospodářské přístavky a na konci garáž s prostornou dílnou a třemi klenutými sklepy. Každopádně nemovitost je napojena na elektřinu, plyn, obecní vodu a obecní kanalizaci. Možná vás zaujme vypracovaná studie na stavbu tří domů se samostatnými vstupy, každý se dvěma bytovými jednotkami a parkováním. V plánu jsou parcely o výměře 613, 618 a 615 m čtverečných. Obec Hostě Radice se nachází v okrese Znojmo, jsou vzdálené 50 km od Brna a pouhých 20 km od Znojma. Najdeme zde základní i mateřskou školku, památky, obchody, služby a dva zatopené lomy, z nichž větší je soukromý a vyhledáván pro potápění. Více informací získáte u kolegy.